Milí diváci Mohelnické televize, bývá dobrým zvykem, že městská knihovna si v březnu, měsíci knih, zve na návštěvu a na besedu různé zajímavé hosty. A jsem ráda, že v letošním roce přijala naše pozvání paní spisovatelka Vendula Borůvková. Vítám vás tady u nás v knihovně a vítám vás na besedě s paní Vendulou Borůvkovou, kterou bych vám tímto ráda představila. Tato milá dáma vystudovala střední knihovnickou školu a poté studovala činoherní dramaturgii na brněnské Janáčkově akademii muzických umění. Působí jako dramaturgyně například v Hadivadle nebo v divadle 7,5, to jsou brněnská divadla. No a mimo jiné je také spisovatelka, napsala knížku Ani a Berlepsové, takový dobrodružný příběh pro děti tak kolem těch 10-12 let. Ale o tom tady momentálně mluvit nebude. V současné době paní Borůvková působí jako šéfredaktorka časopisu 100+1. Historie. A bude vám vyprávět právě o tom, jaké to je dělat časopis. Pokud se nepletu, tak někdy příští týden nebo během 14 dnů by vás měl čekat den povolání, takže kdyby třeba někdo měl zájem o žurnalistiku, o novinařinu, tak se třeba doví, v čem ta práce také spočívá. Dopoledne nás navštívily dvě skupiny z mohelnických základních škol. První parta byli sedmáci. Co jsi pro ně připravila? Tak já mám několik různých besed a zrovna jedna je taková pro větší děti, pro zpívající, a je to vlastně o tom, jak se dělá časopis, protože já moje jakoby práce, čím se živím, je to, že pracuji jako šéfredaktorka časopisu 100+1 historie. Takže jsem mluvila o tom, jak takový časopis vzniká, co je důležité, co člověk musí jako vymýšlet k tomu časopisu a jak to vlastně všechno se dává dohromady. A ta druhá pro páťáky, ta byla o čem? Tak týká se mé knížky Ani a Berlepsové, kterou jsem vydala u Hostu, což je takové brněnské nakladatelství. A vlastně to je taková dobrodružná knížka o holčičce, která se jmenuje Annie a která potkává takové zvláštní pejsky, berlepsy, a vydává se s nimi na dobrodružnou výpravu do starého Tibetu o 200 let dříve. Takže je to taková trošku fantasy. A zároveň je tak trochu o současnosti, protože Annie řeší trošku problémy, které i dneska děti musí řešit, jako je třeba trošku rozpad rodiny a podobně. Ale je to víc dobrodružná knížka než nějaká psychospitná jako věc. Chystáš nějakou novou knížku pro děti nebo i pro dospělé? Chystáme v Hostu právě takovou populárně naučnou knížku o roce 1918 k tomu výročí, co bude příští rok, a ta se vlastně bude týkat právě toho budování republiky, ale tak, aby to ty děti pochopili a aby hlavně viděli, že to není jenom vlajka, hymna a Masaryk, ale že to má další souvislosti a že třeba je i důvod, proč být na svoji republiku hrdý. Nebo taky třeba ne, na některé věci. Obě dvě besedy navštívila asi 100 dětí. A kdo se sem nedostal, ten si může časopis 100+1 historie i knížku Ani a Berlepsové zapůjčit v naší knihovně.